Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Sterak Dary a vás vítám u páteční 3 minutovky, kterou vám přináší server sofi.cz. V první novince se podíváme na to, jestli nás čeká Half-Life 3. Nedávno se na internetu objevily fotky jistých mužů, kteří na sobě mají trička s logem třetího dílu velice populární střílečky od firmy Valve Half-Life 3. Valve má ve zvyku odkládat vydání různých her o neuvěřitelné časové úseky, ale sám ředitel Valve Gabe Newell tvrdí, že odložení vydání hry trvá jen pár měsíců, ale pokud toto odložení neprovedeme, tak to hra bude špatná navždy. Já osobně souhlasím s tímto stanoviskem. Lepší si počkat na něco úžasného, než dostat něco, co bylo uděláno narychlo, a v herním průmyslu to platí o to více. Nyní je však těžké zjistit, jestli si z nás Valve dělá legraci tím, že nechali vytisknout pár triček a každý večer před spaním se sklenkou brandy kochají nad jejich ďábelským plánem, nebo spíš jde o velice povedenou reklamní akci. Podívejte se na většinu herních portálů. Téměř všude se mluví o třetím dílu Half-Life. Tak či tak, je to dle mého velice povedený tah, i kdyby třetí epizoda vyjde, měla tak spoustu lidí, včetně mě, by tento vtípek velice pobavil. V druhé novince se podíváme na další free-to-play hru, která se nedávno objevila na Steamu. Jedná se o hru All Points Bulletin, která se tímto dostává do otevřené bety. Pokud vlastníte Steam a máte spoustu volného času, doporučuji rozkliknout si popisek videa a vydat se do světa, kde si vyberete stranu dobra, jakožto policie, nebo zla, což jsou různé gengy, a společně se vydáte na nekonečný souboj. Ve hře si budete moct perfektně vybavit postavu nejstylovějším oblečením, získat účinné zbraně a tuning out je třešinka na dortu. V této hře narazíte také na mise, kde musíte přímo bojovat proti druhé straně. Například policie musí ochránit banku, zatímco podsvětí se jí snaží vykrást. Tím do hry vstupují prvky kooperace s živými hráči, což je vždy neuvěřitelný zdroj zábavy. Na tuto hru pravděpodobně video nebude, protože si nerozumí s mou grafickou kartou a já mám neuvěřitelně nízko FPS, ale to je jen další důvod pro vás, abyste si hru sami vyzkoušeli. A v poslední novince se podíváme na kruto přísnou ochranu hry Serious Sam 3. Ve většině her jsou ochrany normální, klasicky potřebujete originální klíč a CD. V některých jsou velice otravné, jako je třeba permanentní připojení k internetu od Ubisoftu. Některé ochrany proti kradeným kopiím her jsou originální, jako je třeba rozmazané vidění ve hře Taken Helicopters nebo veliká nepřesnost střelby ve hře Arma. Ale v některých hrách jsou ochrany proti pirátům jednoduše nebezpečné, jako je třeba nejnovější Serious Sam. Představte si klasickou procházku po světě. Ničíte vše, co vám přijde do cesty, a najednou se před vámi objeví škorpion. Když už ani druhý zásobník tohoto pekelníka nepošle zpět domů, začnete si všímat, že je nějak moc rychlý. Jedná se o bose? Tady? V takové uličce? Rozhodně ne. Vývojáři vložili do hry nesmrtelného škorpiona, kterého se piráti prostě nezbaví. Možná dalším Grekem, ale to je věc druhá. Takto originální ochrana neomezuje ty, kteří si hru zakoupili legálně, a pirátům přejeme hol pevné nervy a hodně munice. Dámy a pánové, pokud vám to 3 minutovka líbila, určitě nezapomeňte lajknout. Pokud máte zájem o další 3 minutovky, rozhodně nás nezapomeňte odebírat a nebo se subskribovat na náš YouTube kanál, protože my budeme velmi rádi za každou návštěvu.